Zpravodaj číslo 14. Důkladné studium Borubské duchovní školy. Inkarnace. Diktováno Ortonem 20. května 1969. Hovoříte-li o inkarnacích, hovoříte o zkušenostech. Každý má své osobní zkušenosti. Základ zkušeností je miliony let starý. Proto musí být zkušenost znovu nalezena ve hmotě. Je ukryta lidské mysli a lidskému vědomí. Každá zkušenost, kterou člověk získal na cestě života, je vestavěna do mechanismu vědomí. Díky zkušenostem lidská bytost nikdy nepochybuje, když něco dělá. Ví, co je špatné. Učil a vysvětloval jsem, že hřích není hříchem, když je skutek vykonán bez jakékoliv zkušenosti. Jestliže existuje zkušenost pro čin, jenž je proti božím zákonům, pak je to hřích. Jsme rádi, protože na zemi se v různých zemích sešli lidé, kteří jdou v centru událostí, jsou jejich kmotry. Musíte mě pochopit správně. Chování člověka, způsob lidského života je takový, že zkušenost celého lidstva musí jednou provždy skončit s vražděním a se zásadu vraždy. Těm, kdož jsou si předem vědomi následku zásady vraždy a jsou ochotni svým blízkým pomoci, v této situaci sloužíme. Jsme šťastní, jestliže sloužíme těm, kdož se této práci oddali. V tomto sledu událostí jim bude poskytnuto všechno úsilí, protože jsou ochotní jít za svým posláním. Pro své blízké budou sloužit Bohu, aby jim pomohli pozvednout se k větší dokonalosti. Zároveň jim pomohou osvobodit se z bolesti. Bolest může být různá. Mohla by to být duchovní bolest stejně jako fyzická. Těm, kdož v duchovní rovině pomáhají, chceme pomoci, aby mohli pomáhat blízkým zdokonalovat se v duchovní rovině. Těm, kdož trpí, tělesně a duševně, dáváme sílu. Lidstvo ji zatím nechápe. Poznámkání bude odhaleno školou, kterou mu předkládáme. Škola není pozemského původu. Dokonce na zemi nebude poskytnuta. Bude poskytnuta ve vesmíru. Čas plyne ve sledu událostí, které lidstvo dostalo. Neuplyne dříve, než bude ve vhodné době a na vhodném místě dosaženo všech cílů. Ti, kdož v této práci pomáhají, nejsou vybráni tak, jak si většina lidí myslí. Jedině Bůh a nikdo jiný může zkoumat duši správně. Tento sled událostí je absolutní boží vůlí. Bůh nám svým pohledem na člověka říká, kde se máme soustředit. Tak jako vy jste získali božské spojení, je logické, že i my ho máme. S naší pomocí vás Bůh oslovuje. Říkal jsem, že na zem bude přeneseno poznámkání, jaké lidstvo nikdy nemělo. Lidstvo nemělo možnost přijmout univerzální poznámkání kvůli druhu vědomí, jež doposud mělo. Kdyby lidstvo mělo božskou matematiku, která se mu dnes odkrývá, pak by ji lidé zneužili a nevyužili by ji k duchovnímu užitku. Stejně by se nemohlo držet duchovních sil, jež nyní pošleme k těm, kdož tyto duchovní síly chtějí přijmout. Zapamatujte si, všechno, co bylo jednou stvořeno, podléhá božímu zákonu. Funguje to s jeho pomocí. Zákon je dokonalý a nemůže být zlepšen. Proto je lidstvu poskytnuto přirovnání v Genesis, kapitola 3 o pádu člověka. Lidé se postavili proti božím silám. Postavili se proti zákonu života a proto došlo ke sledu událostí, v nichž lidé žijí, ke sledu událostí, jež nyní vrcholí. Učil jsem, že každý musí hledat sám za sebe. Každý muž nebo žena musí hledáním nalézt. Dříve než začnete, musíte vědět, po čem pátráte. Musíte věřit, že existuje Bůh, jehož sílu můžete nalézt. Pracujte uvnitř sebe, aby pochopení mohlo poskočit dopředu na úroveň, na níž se nyní nacházíme. Pak vám budeme moci otevřít poznámkání, které pro vás doposud bylo ukryto. Bude nezbytné dát toto poznámkání na zem několika lidem dříve, než přijdeme. Všechno, co jsem lidstvu dal, je dobrovolné. Je nutné to pochopit tak, že každý s tím může nakládat, jak se mu zalíbí.
Dále je nutné pochopit, že každý si může obstarat publikace a vědomosti, které jsem dal na zem. V lidské mysli vzniknou pochybnosti. Lidé nerozumí tomu, co se jim říká a co je míněno tím, co čtou. Proto ve vašich myslích vzniká pochybnost. Pokračujete-li v práci s materiálem, nalézáte poznámkání někde jinde. To nabude takové povahy, že odstraní všechny pochybnosti. Nenáhodou jsme dosáhli bodu, kdy se lidstvu odkrývá fyzikální poznámkání. Lidé o to mohou požádat. Toto poznámkání, sloučeno s duchovním pochopením života a jeho mechanismu, poskytne jednotlivci poznámkání a sílu, kterou doposud nikdo na zemi neměl. Poznámkání o této síle jsem vlastnil já a dal jsem to najevo. Zjistíte, že to, co se píše v Novém zákona a je nazváno pašije, je hluboký symbolismus. Tento symbolismus má informovat lidstvo, jak doopravdy boží síla pracuje. Také v Kalvárii najdete symbolismus. Žijete životem, který je veden inkarnacemi. Lidé totiž žijí své životy tak, že rychlé inkarnace jsou matné, aby je vedly cestou života. Tato forma života skončí najednou a po mém příchodu zcela zmizí. Od té doby už nebudou inkarnace existovat. Stane se přesně to, co jsem předpovídal. Řekl jsem, já jsem cesta, pravda a život, Jan 14:6. Každý, kdo žije a věří ve mě, nikdy nezemře, Jan 11:26. Čas smrti pro člověka na zemi definitivně skončí. Pro člověka je těžké pochopit, že život je věčný. Zapamatujte si, že člověk je stvořen k božímu obrazu. Kdyby Bůh měl nějaký druh reinkarnace, pak by vesmír nebyl takový, jaký je. Bůh je věčný, život je věčný. Síla je vždy a všude. Tato síla, duchovně pochopená člověkem, způsobí, že člověk bude žít s touto silou, pro tuto sílu a v této síle tak, že buňky se budou navždy obnovovat. Stejně jako se obnovují buňky u dětí. Dítě nestárne, dítě obnovuje své buňky. Je to určitý druh počátečního stádia, kam člověk postoupí. Je to nekončící tvoření v něm a uvnitř něho, s úplným poznámkáním toho, co se děje v lidském těle. Přesné poznámkání bude lidstvu dáno a proto se život stane věčným. Varoval jsem každého, kdo se ke mně přiblížil, před pýchou. Když naleznete výsledek svého hledání, pak se vás nesmí zmocnit pýcha, protože máte lepší poznámkání. Tomu, kdo má hodně, bude dáno ještě víc. Kdo hodně dostává, musí také dávat a poskytovat. Skutečnost, že lidstvo šlo cestou, kde takzvaný mystické bylo něčím nepochopitelným, způsobilo, že když člověk stojí před něčím nepochopitelným, nazve to mystickým. Byl-li by Bůh mystický, pak každý z vás zde přítomný by byl tajemný. Není tomu tak. Jste stvořeni logicky a vědomně. Jste stvořeni k jeho obrazu. Na Bohu není nic tajemného. Každému, kdo k této práci přispívá, vyjadřujeme náš vřelý dík. Také chceme poděkovat za dopisy, které jste nám poslali. Jsme šťastní, můžeme-li říci, že mistrova slova jsou pro vás něčím zajímá. Vaše dopisy způsobily, že to, co děláme, je pro nás lehké a příjemné. Knut Viking.